Konec 90. let byl začátek našeho přátelství a tvorby. Už první třídě jsme rozebírali naše oblíbený scény Jurského parku. Jak šel čas, začali jsme přemýšlet nad vlastníma projektama, napřed teoreticky a pak s prvním kompaktem i prakticky. Ostatní poznávali své první holky a kluky, my jsme propadli lásce taky. Filmování se nám stalo vášní. A tak jsme točili. Napřed pro nás, pro naše rodiny, pro známí, pak jsme se dostali dokonce do kin a nakonec jsme jeli tam, kde je všechno možný. Město andělů nám přineslo zázrak. Ten Oscar jsme vážně nečekali a vlastně tomu doteď nevěříme. A vy byste taky neměli. Tohle celý byla jedna velká iluze. Ale o tom taky filmování je. Proč ale iluzi neproměnit v realitu? Co jiného by nám pomohlo proměnit náš sen, než právě Panasonic S1H? Geniální filmový stroj v rukou dvou kluků. Filmařů, který mají vize.